Myslel jsem to. Tak já teda sjedu z toho. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? Drž hubu, tvoje babička by nesjela z mostu. Na to nemá koule. Uroli. Prosím, pryč, já nám stalo neprce. To se OK, ta opakovačka nebude úplně zbraň pro mě. Takže nevím ti povedať, ale většinou to bývá pár dní. Čo som spravil? Čo som... Nezle. Čo som spravil? Ja som dal na myške back. Pauz 2 back. Prosím, ja som dal back. To je ještě chvilku potrava, guys. Pojďte se na něho, pojďte se na něho, pojďte se na něho. Nope. To jste viděli, co prežil? Já se bojím. Ty kurva špinavá. Víš doma, kam jsi vyšel? Já to nehledal! Jak má hlada! Pozri se, nechápe! Úplně nechápe! Mí jdou, kurva. Čakuj, jdou, pojďte zajíbá. Jdou, Hello guys, can you please shut up? Thank you. Ever get that feeling of deja vu? So what's it gonna be? Anal. What? No, surprise butt sex. Kde druhej? Ty vole, ne. What? Aleši, díky za 10 měsíců podpory, kámo, díky moc. Ne, tak ne, vůbec jsem sral, jak to je v pohodě, já jsem zvyklý, když jsem doma sám a někdo mi jen tak políbí na ruku, že se vůbec neleknu. Tak v tu chvíli si řeknu, OK, tak ta písnička asi není zase tak dobrá. Chápeš? Chápeme se, rozumíme si. Pizza! Jak si čím? Ne. A doneseš mi ještě kečupek, prosím? Pak hra jedině na kooperaci. Ale sorry, že tak trvalo, musel jsem klopat všechny sousedy, jestli náhodou nemají nějaké trapné tečky, ale tohle jsem si dohodl z Ameriky.